Pecka. Co to je? Excellent, dobrý. Excellent, to mi připomnělo písničku z toho, že jo. Z Mortal Kombat. Excellent. Excellent. Já už si ji nepamatuju, ale je dobrá. Ten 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 turi ten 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 turu ten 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 turi ten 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 turi ten ten. Dobrý ranní večer, odpoledne, opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu Borderlands 2 a vy jste po mně chtěli, abych jedně jednou otevřel tuhle krabici, můžete si vnout, že mám 7 klíčů, protože Gearbox rozdává shift kódy na Twitteru a na Facebooku, takže si tam můžu získat další klíče. A ano, chci použít ten klíč. Oho, tak co jsme dostali. Tohle je kulomet, tak se podíváme. Je o něco lepší, než mám teďkon starý ten, takže asi rovnou vyměním, proč ne? A pak je tady další kulomet a ten je taky ještě o něco lepší, když má menší fire rate a menší... No... Ale já si budu používat spíš tady ten, ten vypadá dobře. Uaha. Tak jsme si přišli na dobrý kulomet a Claptrap tady dělá beatbox. My jsme mohli dělat dobrou dvojku. A já se teď rychle podívám na to, jaký questy teda tady máme otevřený. Mám jich asi milion. Takže zkusíme. Tohle je hlavní quest, ten teďkon dělat nechci. A v Sanctuary mám splnit dva. Ne, neslyšel jsem. No, pokusím se to vzít, no. Ježmarja, já vím, co je to za úkol, ten nemám rád. Pane bože, dej mi to. A je to fakt ono. Pane bože, to snad nemyslí vážně. No, to nevadí. Kdo neví, o co go? Tak tohle je vlastně mise, kde my musíme infikovat ty. Takový, jak oni se jmenujou? No, Varkidové, no. Varkid. Je to tak, no. Varkid a... Infikujeme jejich vajíčko a potom z nich budou badass Varkidové, myslím. A je to prostě na nic. No nic, jdeme do Treehorn Divine. A uvidíme, no. I když já si nepamatuju, že bych to dělal v Treehorns Divide. To bylo úplně v jiný oblasti, možná já se tam dostanu odsuď. Těžko říct, třeba tam není to Fast Traveling Station. To bude asi ono. Každopádně hraju s offline s týmem, jej, pro žádný vyskakovací okýnka. A dobře, jdeme. Jo, já bych mohl prodat si nějaký blbosti, který mám u sebe navíc, protože já jsem ještě běhal v Sanctuary a... No, to už prodám. A sbíral jsem tam věci, protože jsem ještě hledal toho borce, jak jsem ho hledal v minulém díle. A tohle co nevím, co mám prodat, ale asi já nebudu používat ty. Jo, jo, někdy se vrátím, neboj se. Jo, auto bych si mohl vzít, abych si tam dostal rychleji. Give me. Ano, bandy technical. A chci... Co chci? Já chci nějakou... Jo, tady ten jsem si vždycky dával. Deploy, teleport, tady jdeme. Nebo jedem spíš, abych byl přesnější. No jo, prosím vás, balimongové, máte smůlu. A fakt musím jít do té lokace, kam jsem si myslel, to je dobrý. A tady jsou ještě bedničky, takže otevřeme ještě bedničky. Jsem si nekoupil náboje, co? To nevadí. No i tam stejně brzo bude zase obchod, takže můžu skočit do obchodu. Ale tady si aspoň nazbírám nějaký navíc. A mám docela dost penízků. Ne nějak extrémně moc, ale mám jich dost. OK, jdeme do Thunder Express. Tady? Ale asi jo. Uvidíme. Uvidíme, jestli mám ten úkol splnit tady. Jestli mám jít ještě někam dál, tak půjdu ještě dál, no. Thunder Express. To je jakože expresně doručená Thundra, nebo? Shut up. Já tady teď nejsem kvůli tvýmu úkolu, Rolande. Ne, piss off. Piss off, sněhulák, piss off s jedním s sněhuláku neumíš psát. Měl by se sakra naučit psát. Sněhuláci neumí psát. Co je to za sněhuláky dneska, to je hrozný. OK, jdeme teda na ty Varkidy, když to je fakt úkol na nic. No, uvidíme. Každopádně tady je taková změna, tady ještě sníh a tady už sníh není. Taký dobrý.
A jdeme hledat, no. Neměl by to být problém, už jsem je dokonce slyšel, frajírky. Kde jste? Tady jsou. No jo, tak pojďte. Chci vidět ty vajíčka. Au, říkám, že chci vidět vajíčka, shut up. No jo, já vím, že jim mám to. Proč hoří? Jo, já mám vlastně ten speciální štít, co? Ještě jedno vajíčko bych chtěl. Ohohoho. No jo, teď já se to snažím zabít, pane bože. Ohohoho. Ještě, že mám tuhle epickou zbraň, tyjo. Hele, koukej. To čumíš. Kritikál, daj. Jo, tady s tou zbraní to jde úplně nějak jednoduše. Se ani nedivím. Oh shit, další. Daj, daj, daj. Just die already. Yes. Ne, ještě žije. Do prčic. Zap to. Zap to. Mám musím přebíjet. Zap to. Yes. Potřebuji dalšího. Myslím teda. Dej mi to. Few more, asi 4. No, přesně. Few more. Pár dalších. 4. Zbláznil, tyjo. Ale to není vůbec jednoduchý úkol. Shut up. Nevím, co proti těm Varkidům máte, jsou to docela pěkný broučci. Dobře, no, nejsou. Já vím, pane bože, ježišmarja, teď se mi tady komplikují dva úkoly do sebe. Mám totiž, já mám totiž tady to spálit ty frajírky, tady tím. A potom dělám ten úkol pro toho frajera, že potřebuji je zmutovat a sebrat to, co je tady to. Jo. Ha, pane bože, co to bylo? What the hell? Tak jsem mrtvej, no. Co to sakra bylo, pane bože, to mě nemohlo zabít. Jsem vůbec nevěděl, co to dělá, ty, já jsem to nikdy předtím nezmáčknul. No jo, no, tak jednou umřít musím, že jo. Jednou za čas. Jinak by to byla hra o ničem. No nic, jdeme teda znovu hledat další Varkidy. 1500, ty jo. To je děsběs. Jdeme hledat další Varkidy. Tamhle by mohly být, co? Jo, jsou tam, dokonce je tam vidím možná už. Ano. Když je to blízko té stanici, kterou nemám rád, ale to nevadí. Tak, chci vidět vajíčka, teď hned. A neutočte na mě, protože jinak zhoříte. Mám dobrý štítek totiž. Kde jsou ty vajíčka? Tady, jedno. Nevím, jestli je dobrý nápad jich zabíjet víc než jednoho zmutovaného najednou. Asi ne. Jenže já se do něj ještě neumím trefit. Dělej! Já, co to je? Ohoho, těch vajíček, ne, je po mně. Vajíčka, já nebudu dávat dalšího do scény, to fakt ne. Ne, to vajíčko znič, bomba. Pane bože, help me somebody. Hořte. Co je? Ne, tebe nechci, pane bože. Proč teď? So much noise. Ach jo. Teď konc ležím na zemi, teď se nemůžu dívat na ukázky. So loud, no. Taky se napiju. Dočumíš. Ano, dead. Teď potřebuji něco zabít, rychle. Cokoliv tebe, ano. Ah! Fire! Bere z várky, tumři! Ne! Chcípni už! Dělej! Ne, to je na nic tady to. Yes, je po tobě. Teďkonc ty, tebe si tu nechám jako zálohu. Potřebuji zabít toho super zmutovanýho, kde je? To je Edel z várky, ne, to je kravina. Jau! Nechte mě bejt, pane bože, já chci žít už taky trošku někdy. Ten je můj. To je on, ne? Mutáte, tyjo, to je on. Mutated, ne? Mutated. Yes, je po něm! Paráda! Aspoň si tady sbírám nějaký levely. Umři, prosím. Prosím! Pane bože. No, to mi dej, hodnej. Tohle je fakt mise na nic. Co potřebuju, co je to? Další brokovnička, není lepší než tu, co mám?
Mnohem lepší, beru. Oh yeah, ty brdio, ten zaměřovák. Ten se na ní vůbec nehodí, ale to nevadí. Je to luxusní. To nechci, ale vezmu si to. Ano, ještě něco tady leží hezkýho. Penízky. Tak, svědí mě ruka. Pokračujeme dál. Pokračujeme v hledání dalších, potřebuji zabít. Jak to? Aha, já jsem zabil jenom jednoho, jakože z pokračování toho úkolu. Ach, já musím zabít ještě tři tady ty mutovaný pitomce. Kde jsou? To je borec tam ten. Jak do něj střílí, já mám přijde pořád dál, pohodička, nic se neděje, tady vůbec o nic nejde. Se děje jenom nějaká zajímavost, teď do mě někdo střílí, to vůbec nevadí. Co borec, no. To je docela flegmatik, co kámo? No jo, to ti závidím, takovou flegmatičnost nemám ani já. Haha, panenka. To vypadá jak panenka Chucky, jo, v menším provedení. Tamhle dole budou další, tak tam si zabiju dalšího, snad zabiju. Jdeme, chci vidět ty vajíčka okamžitě. Aspoň jedno vajíčko. Budu tady kolem vás běhat jako idiot, dokud neuvidím vajíčko. A taky možná trochu skákat, jestli vám to nevadí. Vajíčko? Ne. Potřebuju fucking vajíčko. Oni se zabijou sami o mý štíty. Yes, vajíčko, nás můžu už zabít. Ne, já jsem to vajíčko zabil. Dělej. Tak. Co mám dát? Dva, tak dáme dva. Já vím, že toho budu litovat, ale dáme dva. A teď s touhle brokovnicí by to mohlo jít rychlejc. Možná si trochu věřím, no moc. Já se do něj netrefím. To jsem přesně tušil. No, je po mně. Jsem to úplně podělal, když jsem si sem tady dal dva. Hoř. Uhoř. Ne, já chci žít. Oh, ono to zabilo, to je hodně dobrá brokovnice. Wow. Jau, kde jsi? Kde je? Já ho nevidím. Já tě nevidím. Co to bylo? Kde je? Tady. Zmutovaný frajírek. Ty brdo, jak ten se nezdá. Ale je po mně. Není, já ho zabiju. Kde jsi? Ne, potřebuju, dělej. Dělej, jau. Wow. Paráda, už jsem si myslel fakt, že je po mně. A ta brokovnice je dobrá, ona vystřelí asi tři náboje na jednou, takže to fakt bolí. Bolí to pěkně. Co je tady to štít? Je nejlepší než mám já, ale... When depleted million attack steel bonus? Ne, ten si na sebe dávat nebudu, lepší je když... To je zajímavý sniper, ale jsem si jistý, že mám lepší. Tady ten štít dává těm, co na mě zautočí, ohnivý damage, takže to si radši nechám tady to. A nezabil jsem tu dva náhodou? Vypadá to, že jenom jednoho. Možná jsem tam to vajíčko zničil, se nedá nic dělat. Tady budou další? A zase pište, že tady budou další. To znamená, že dalšího frajírka tu zabiju, doufám, že zabiju. Hlavně mi taky dochází náboje do brokovnice. Po mně nepůjdete nebo co, no? To jsem si, ty, už jsem si myslel, že s vás nenágruju. Oh, vajíčka. Woho, infikovat. A infikovat. A teď koncem v hajzlu. Pretty much. Jau, proč to dolochtá? Co je, kdo mě zabíjí? Teď už mě nemá kdo zabíjet. Umři! Umři, ne, tak umřu já zase. Jau, Vajs, půjdeš dolů, no jo, ty chceš umřít, viď, já vím. Hodnej. Tak další, prosím. Ne, nepřebíjej, zab to. Yes, bomba. Další, kde jsou ty zbytky? Už jsem zabil všechny, všechny čtyři. Umři. Umři! Yes! Ne! Potřebuji žít, kde je? Já jsem tě tu viděl, daj! Yes! Uha! Like a boss! Už mám jenom tři náboje, to znamená jednu ránu. Out of ammo. Takže si vezmu tady to. Když to teda míří jako nic, ale to nevadí. Konečně máme za sebou, zabil jsem ty dva, které jsem potřeboval. Už je nemusím infikovat. Return! Co za to? OK. Když už jsme tady, a hlavně mám level up, což je bombice. Což je tady. Takže level up. Tady, že jo, jop. Next hit, critical hit damage plus 50% a reload speed plus 75%. Když mě teda trefí.
ale to je rozhodně superový. A co dál? The first shot fires from a fully loaded magazine causes bonus damage. To by se mohlo hodit, ale je to jenom na první ránu. Tady to je... Ty brďo. Next level. Each additional target hit takes 100% damage. Enemy crit spots. Jo, jasný, že to jde, že moje střely jdou skrz nepřítele a každýho nepřítele, který ho to zasáhne za ním, tak obdrží plus 100% damage. To by se mohlo hodit, hlavně se to vylepší jenom jednou. Takže uvidíme. A tohle je bullet speed damage and critical hit damage with all guns. To je dobrý, tak tohle si vezmu a tady to. 100% tady ty dvě věci. To se bude hodit, budu dávat damage jako prase. Tak, něco jsem tu zapomněl, myslím, že ne. A tady jsem viděl životy, pokud vím. Jo, a vezmu si asi tady udělám rovnou ten úkol, který... Tady ten by to měl být. Find. Je to tady? Ne. Vím, že tady mám nějaký úkol. Ne, Sanctuary, Three Horns, Divine. Ne, tebe nechci. A Train to Catch, Tundra Express. Ne, a teď konc mluví, já to nemůžu přepnout, pane bože. Nikoho to nezajímá. Shut the fuck up. Pick up Maxi Spiza, ne, nevezmu. Tak, a jdeme, Train to Catch, to by mělo být ono. Mapa, jo, je to ono. Tak jdeme rovnou za úkolem. Budu se snažit tady toho sbírat co nejvíc, když teď už opravdu nemusím sbírat všechno, co najdu. Takže tak. Div, oh, to se bude 100% hodit. Teďkon by se mi hodil shop, abych si nakoupil, dokoupil náboje do brokovnice, chcípni. Tahle zbraň je vážně dobrá, tyjo. Mohla se nezdá. Ale řeknu chcípni a oni chcípnou, což je vždycky velký plus. Tak teď jenom kudy k němu, nebo já se nedostanu přímo k němu, ale vím, že tady mám něco udělat a... On mi aspoň takhle ze zhora bude zatím pomáhat. Challenge complete? Za co? Jsem se ani nepřečetl, z čeho to byl challenge, ale udělal jsem ho teď konc poprvý. No, dobrý štít, zelený. Tady budou další frajírci. No jo, tak pojďte. Tentokrát vás nenechám jen tak blíz do vajíčka. Si nemyslete. Ale když vás tady bude milion, tak budu muset. Umřete! Brdě, jak mu dává tím sniperem frajerovi. Kde je? Tady. Pecka. Co to je? Excellent, dobrý. Excellent! To mi připomnělo písničku z toho, že jo? Z Mortal Kombat. Excellent! Excellent! Já už si ji nepamatuju, ale je dobrá. Ten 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 turi ten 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 turi ten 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 turi ten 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 ten. To musíte znát, ne? Jestli jste někdy viděli můj playlist na YouTube, tak myslím, nejsem si jistý, myslím, že jsem jí tam dával. Já u toho lochta! Ach, chichiovej, já si vždycky myslím, že to můžu utíct, ale očividně nemůžu. Co kdybych na to poslal ten svůj beam, přece jenom... No to fakt funguje, tak to je super. A jo, my jdeme za tou... za tou frajerkou, jak ona se jmenuje. Nevím. Arios? Tak jo. Tina, Tiny Tina, myslím, že se jmenuje. Což je asi... co jsem se dočetl, 13letá frajerka, která je expertka přes bomby. Já prostě nevím, já jsem ve 13 letech, co jsem dělal ve 13 letech? Chodil jsem do školy. Rozhodně jsem nevěděl nic o bombách. Aktivuj tu bombu. Nebo taky ne, no. Umři, jáš. Dělej, chcípni. No, ty taky. Yes, a ještě je tu jeden, já tě vidím na té mapě, tamhle seš. Ty brďo, to je levý jako šavle tady to. Fire rate, bomba. Tak, ještě, je tu ještě něco zajímavého. Zajímavý náboje. Give me. A ona by tam měla mít obchody na náboje. Jo! Ano, trochu to bolí. Level 15 už, ty brďo, toto jede. Takže Tiny Tino, nazdar.
Neumím jí, takže si s tebou nezaspívám. Dobrý den! World's Deadliest 13 Years Old, jasný, tady jsem se to dočetl. Nejnebezpečnější 13 letá na světě, asi tak nějak, asi to znamenalo. Jseš malá, no, proto se jmenuješ asi tajný. Samozřejmě. Cože, komu nechceš představit? Šílený. Ach jo, ale podle mě nejzajímavější postava ze hry tady to. Co je tady to? Nic. Mhm. Sexopants? Co to je? Tak jo. Go get him! A nejdřív si nakopím náboje, než někoho půjdu dostat. O, velmi zvláštní. Ještě si prodáváme zbraně, které nepotřebuju. No pořád nevím, jestli budou zkoušet, asi ne. Oh, 212 damage, cože? By mohlo být lepší než ta, co mám teď, co? Shield kapacity ne, to nechci. Pistol fire rate, já vůbec nevím, co mám za mod na sobě momentálně. Já se podívám, co mám na sobě za moc, granáty rozhodně prodám, protože mám na sobě lepší shieldy. No, mohl bych mít větší kapacitu, ale to nevadí. Tak jsem na sobě za ten za mod. Tady je to fire rate a meal damage. A tohle je fire rate, pistol magazine size a shield recharge rate. A nevím. Tady ten sniper je lepší, 100% je lepší tady ten, takže já si to jenom v rychlosti přeměním. Přeměníme si to, ať mám lepšího snajpříka, tady, takhle, paráda. A ten mod, dobře, já si to změním, já už vidím, že na mě řvete. Jo, je to lepší, pane bože, vyměň to, i když nepoužíváš pistole. Tak já už jsem si to vyměnil, nemusíte řvát, je to v pohodě, jako. Tak. Remember. Tady nahoře by ještě něco mělo být, no jo, jedna krabička, jak si to pamatuje, QR, ne? Dvě krabičky dokonce, jak si QR nepamatuje nic, no. Give me. Thank you. A jdeme. Jdeme find hijack Hyperion train a get vault key. Vault key? Nevěřím tomu, že takhle brzo ve hře dostanu vault key. Věříte tomu vy? Já nevím. Jdeme, každopádně jdeme. Nebudeme se zdržovat. Oni nás drží tady ty frejdici možná, ale to nevadí. Co pak máme tady? Náboj už jsem si koupil, takže penízky se 100% hodí. Boom! Dobře ty. On nezabije za mě, to je dobře. Mám jít sem nebo ne? Řekl bych, že ne, teď se mi to kouslo. Dobrý. Už je to v pohodě. Ne, musím jít tamhle, dobrý. Proč jíme to tady celý, to se nebojte. Oni mě ty úkoly to tady proč donutí, proč mě jít celý. Protože jak vidíte, dělám všechny i vedlejšáky, takže... Takže tak no. Protože já mám rád vedlejší úkoly. Sice s rychlostí, jakou vydávám videa, se to asi moc nehodí, ale to mě vůbec nevadí. Jo, ono to hoří ta kytka, já jsem si divil, co je to za zvuk. Jsem si myslel, že tady něco lesa musím jít nahoru, jak se tam dostanu. Toť otázka. Toť otázka číslo jedna. Otázka číslo dva je, co tam na mě bude čekat. A myslím si, že mám sebrat ty... Výbušniny, nejsem si tím 100% jistý, pane bože, daj. No jo, vás je. Nepříjemní ty broučci. Ale takhle, když jsou v té svojí první fázi, tak je to v pohodě. Daj. I said die. Ještě jeden. Já tě vidím. Ne, co jsem to udělal, já jsem nechtěl, pane bože, já jsem chtěl použít mečík. Já už jsem zapomněl, jak se použije mečík. Večkem, no. Myslím. Chtěl jsem použít mečík, no. Ale se nedá nic dělat. Co pak to je? Tak to si vezmu. Anything else? Tady to? Já tě slyšel, ty sviňáku, kde jsi? Neschováš se přede mnou. No, možná se schováš, no. Dobrý. Je tu ještě něco zajímavého? Ne, řekl bych, takže jdeme... Jdeme asi tady nahoru, jinak... Jinam nevím, kam jít. Nevadí. Co pak je tady to? Oh yeah. Ale nepotřebuju to, ale stejně oh yeah. Tady nahoru mám jít pro tu druhou věc.
asi jsem se sem měl dostat jinudy, co? To nevadí, jsem to vzal zkratkou. Nebo zadními dveřmi, dalo by se říct. Not bad, not bad. That's right, bitches, tak dobře. Daj, pane bože, to se to kouše, daj. Oh shit, já umřu. Ne, musíš chcípnout. Hele, máš tam vedle sebe výbušný barel. Ještě si nechcíp? Takhle teďkon chcípneš. Dělej, do něj, co to bylo? Proč? Proč neumíral? Mám výbušnou zbraň, pane bože. Ne. Dobrý, v klidu, v kujere, v klidu, nic se neděje. Takový bík najednou, tyjo. Co je? Proč jdeš po mně? Jsem ti něco udělal nebo co? Já si, hele, víš, co si na tebe vezmu, snajpera? Dlouho jsem nestřílel ze snajpera. To tam jich je. Kritikál. Mizím. Počkej, tam mám nějaký úkol, teď se mi tam objevil. Ne. Hysterista! Daj! Daj! Jo, už jsem ho narageoval. Počkej, to je ten Goliáš s tou, že jo? S tou bednou na zádech, no tak toho bych měl nechat právě, že vytunit co nejvíc, protože nestřílej do něj, tyjo. Já potřebuji, aby se vytunil. Běž si tam po svým Goliášovi, který po tobě tam jde. A potřebuji to sledovat, aby mi ho nezabili, protože když mi ho zabijou, tak z něj budu mít velký perlajs. A on, když se co nejvíc vylepší tady ten borec, tak z něho vypadne čím ještě lepší loot a on má tu dobrou krabičku na zádech. No jo, badass, goon, Goliáš, tak šoup, ještě se vytuň. Na něj. Na něj. Na něj. Fandím ti, Goliášku. Vsadil jsem si na tebe všechny svoje prachy, už jde po mně? Ne, prosím, ještě ne, ještě tam máš někoho, ne? Nemáš, tak ne, tak pojď, tak jdeme najít nějakýho jinačího nepřítele. Tady dole budou, hele, pojď, kamaráde. No pojď, hele, hele, tady máš nepřítelů, nepřátel. Ty brdo, tady se budeš mít jako v ráji a já odsud už mizím, jo? Mizím. Nechte mě bejt. Říkám, že mizím, nechte mě bejt. Jdeš po nich, Goliáši, no jo, jde po nich. Jde po mně! Proč? Máš jít po nich, ne po mně. Oh shit, tady je vajíčko, já to vidím. Ne, on potřebuje asi bandity na zabíjení. To je jedno, už na to prdíme. Nebudu se to, protože takhle jsem ho jednou zbytečně tahal strašně dlouho přes celou mapu a potom mi ho zabili. A už jsem se k němu snad ani potom nedostal nějak nebo něco. Myslím, že když vám ho zabijou, tak z něho nic nevypadne. Ale aspoň takhle, že byl badass, takže by mi z něho mohlo něco cool vypadnout. Možná, hej, co je s tou krabicí? Dělej, otvírej to. To si děláte legraci, ne? To má jít otevřít, to se, jo, já už jsem to tam viděl, dělej. Já to tam viděl. Viděli jste tam taky to Ečko, ne? Nebo jsem tak debilní? Když jsem stál na tom, tak open, no paráda. Už jsem se fakt bál. Co to mi z toho vypadla bazooka? Lame. Gay. Ach jo, bazooka a pár granátů. No možná, kdybych ho vytunil navíc, tak ale to je fakt jenom možná. OK. Jdeme si tady proto. Proto se tady spadlo. Nějaký další úkol, a to nevadí. Jo, pro boha. Nechci dělat ten úkol, já chci dělat teď ten, co jsem měl rozdělaný, proč mi to přepíná automaticky. Ty. Co? Ty říkám, no, hodnej. Ne, jak to jestli ještě ten granát hodil? To by mě mohlo bolet hlavně. Kde je? Tamhle. Nice, teď ty. Nice, další. Dobrý, je po něm. Ještě někdo? No jo, tady jich ještě je. Pane bože, to jsem vůbec neměl v plánu vás tady zabíjet. Do kolena, to muselo bolet, co? Už se nehneš, kámo, celý život se nehneš. Jestliže jsi dostal ránu do kolena, já tě vidím, neboj se. Ne, já ho nechci zabíjet, toho midgeta. Co to je achievement potom, nebo achievement, za to jsou ty BDS ranky, když jakoby nezabijete ty midgety. Nebo já teďkonc nevím, jestli se to počítá, když ho nezabiju. Ale asi jo. Jinak bych musel prostřelit ty
ty dráty, který ho drží. To nejsou ani řetězy, to jsou spíš dráty. Takže kdybych rozstřelil ty dráty, tak za to taky to dostanu, ale to nevadí. On umřel. Dobře, ty kamaráde, ty co tam stojíš a střílíš. To je ten, hlavně to je ten z jedničky, takový ten, pokud víte koho myslím, určitě jo, protože tam byly taky jenom čtyři postavy, tak si určitě vzpomenete. Prostě ten sniper z jedničky. Tak, anything else, co ty tady děláš, pane bože? What the hell? Jsem se pak borec. Ne, tady hlavně ještě vůbec nemám co dělat, užij si granátek, já odsud mizím. Nebo ne, mám to tady už vylutovat, když už jsem tady, zranili mě moje vlastní granáty. Tady někdo? Ne, to je dobře. To tady jenom vylutuju v rychlosti. Je tady spoustu krabiček, já vím, vy se na mě řvali. Kujare, nechal jsi tam 20 495,6 krabic. A já budu dělat, že nějaký nevidím. Ale teď chci splnit tady ten úkol. Ten, co jsem dělal. Train to catch. Já vím, že jo, on je to sice hlavní úkol, ale to nevadí. A nevadí, občas musíme splnit hlavní úkol, že? Ale hlavně po hlavním úkole by se měl objevit v Sanctuary ten borec. Kterýho jsem hledal minule. Kde jsem to minule vyběhl, teď nemůžu, dělej. Cože, já jsem to minule vyběhl? No, si myslím, tyjo. Mám jít tam dolů nebo to vzít zase tudyma? Abych to vzal tudyma. Je to za slovo divný tudyma, kdo to kdy začal říkat, to vůbec není český slovo. Tam někdo? No jo, tady jich je. Dobře. Dead. Další? Já vím, že tam někde seš, kamaráde. Přenom se neschováš. Barrel je tam akorát, ale toho nechci. Tebe chci. De bierdareta. Just die already. Takový hlas chci mít taky. Just die already. Vás je, tyjo, to je docela kotel, ne? Daj. Grenade. Já taky grenade. Když ty grenade, tak já taky. Ty brdo, ten tam udělal docela škodu, ten granát. Tak ještě jeden. To se mi líbilo, a tentokrát tam nikdo není, koukám. Ale tamhle jsou! Au. Daj. Daj. Jo, ty řetězy zkusím prostřelit. Yes, prostřelil jsem ty řetězy a uvolnil jsem ho. Paráda. Další. Další kamarádi přišli se mnou pobavit. Ne, oni jsou tady buzárdi. Já vás tak nemám rád. To už víme. No! Jo, někdo mi říkal, střílej do těch motorů, já si to pamatuju. No! Kristovi rány. Buzárdy úplně nenávidím. Típni. Típni. Ukažte mi. Just die already. Budu používat vaše hlášky. Kde je? No. Pomoc! Rakety! Ty bolej, ty hodně bolej, když se do vás trefí. Ukaž ty motory. Hoříš, kámo. Oh yeah, to se mi líbí, ne? Johohoho. Co na to řekneš? Oh, to bylo efektivní. Výbuch před mým obličem. Další. No, já už nechci buzardy. Out of ammo ještě k tomu. Tak si užij tohle. Oh, viděli jste to? Fuck yeah, to bylo efektivní. Teď potřebuju náboje do toho, do snajpera. Give me. Ne? Jeden jediný náboj do snajpera. Jste zlý. Potřebuju vylepšení na náboje do všeho. Já vím, že tady jste, nebojte se, pořád o vás vím. Ještě jsem na vás nezapomněl. A tady seš. Já tě vidím, nemyslíš si, že ne. Ale tady o tom mám nábojů dost a je to ještě docela dost silný, takže paráda. Je to paráda, lehnout si na záda a střílet pár vojáčků. Dáj! To k té písničce nepatřilo, to nevadí, dáj! Přijáš legraci, ne, že mi budeš zdrhat, dáj! Hodnej. Buzard! I když tahle zbraň teda byla na něj super účinná předtím, no tak. Další! Oni jsou tady 10 000 buzardů, pane bože! Ještě se trefit třeba někdy. Co to bylo? No tak! Tref se do něj, pane bože! Ale užij si tady to. Já se do něj stejně netrefím, tyjo. Jak já ty buzardy nenávidím. A nebože, no, poleť rovně, přesně tak, rovně, rovně, oh yeah, je po tobě, kámo.
Teď ještě toho tvýho druhého kamaráda. Mohli jsme všichni žít v lásce a míru, ale ne vy, ne vy, prostě musíte po mně útočit. Tak jo. Doufám, že už potom další nebudou. Chci zabít tady ty dva a mít potom klídeček. Oh yeah. Krásný. Ach jo. Jsem zvrácený, když se mi tohle líbí. Ne, je to jenom hra. Je to jenom hra. Dej mi to. Děkuji. A tohle mi dej taky. To jsem ti rozuměl, kámo. Jak to, že mě to trefilo, jo, taky? Jsem u toho byl dost daleko, páne bože. Vy mi teda dáváte. Tak teďkonc asi musím dolů, co? Ale tady jsem ještě něco nechal, takže... Rádio. Okidoki. Co je tady to? Kono. To je taky nějaký můj úkol, když o něm... Na něj už si nepamatuju. No tak umři! Jau, ty brďo, to je docela lochta. Kde je ten borec? On už umřel, jo, tak jo. Kde se tady vzalo tolik lidí najednou z ničeho nic? No, ty už jsem si myslel, že asi neumře, frajer. Jo, skin unlocked. I vanish, potřebuju si doplnit životy. Když já nemám regeneraci životů, co? To je špatné. To je jedno, už mám nějaký náboje do snipera. Yes. To znamená sniper time. Kde se tady vzalo tolik lidí zase? Co to je za bordel? To neuznávám. Granát. Těch mám tři. Těch mám tři granátů. Umři. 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 O tak. Nemyslíte vážně. Uhoří? Uhořel. Ty si tady se mnou budeš hádat na dálku? To nevím jako. Já se hádám jenom se zbraní. Já tě vidím, neboj se. Zastav se na chvilku. Já nejsem zrovna prostřelec. Cílu v pohybu. Ne, to jsem nechtěl, co to bylo? Umři, dělej, když už tě zabijím takhle. Tak, bomba. Tak, já vím, že tady jste. Ukaž se mi. Kde je ten borec? Já vás slyším, ale nikoho nevidím. Hihi, to vím taky. Tamhle je. Já jsem se mu trefil přesně do toho malinkýho prostoru. Mezi rukou a ničím. Jau, vajs, au, cože ne, pomoc. Proč, vidíte, kolik jich tam je, sakra? Co tu je, prostě, to je nekonečno. No, aspoň takhle jich pár zabiju. Ho, co ty tady děláš? Víš, že tě nemám rád, kámo. Ještě, že mi pomáhá aspoň ten snajpřík. Jsme tady teďkonc dva snajpři takový. Daj. Mám jenom 7 nábojů, to se mi teda vůbec nelíbí. Co ty tady děláš zase? Na to, abych si mohl vzít tu brokovnici. Nebo to ryto, no. Umři! Just die already! To jsem teda nechtěl, no. Zase jsem si zmáčknul blbý tlačítko. Daj, ty brďo, to byl ještě kytrikál. No tady seš. Chci se do tebe trefit, viď, kamaráde. Seš bad, takhle to řeknu. Je tady Ne, to nemyslíte už vážně tady to. Fakt, že ne. Pane bože, to je nekonečný tady to. Nekonečný boj v základně. Přesně takhle se jmenuje tady ten díl. Možná se bude jmenovat trochu jinak. No, rovně polijte, přesně tak. Ale ještě bych se do vás mohl trefit. Ne. Tak je po mně, už zase. Tohle nejde. Já to tady příště jenom prolítnu. Yes, toho jsem ještě zabil, paráda. Kde jsou ty věci, které mám sebrat? Já odsud prostě mizím. No, de. Já už odmítám tady v té základně bejt o něco díl. Prostě tu seberu, co tu mám sebrat a mizím. Nestej, Eva! Nestej,
Ty buzárdi mě tak štvou, pane bože. Moji nenávidění nepřátelé. Prdím na to, fakt odsud mizím už. Tudy asi ne, ale... Pane bože, chcípni! Nikdo tě nemá rád. Ještě něco? Ne. Dáme si souboj zblízka, jo? Tak jo, akorát ty se zraníš tím, že mě zautočíš. To je dobrý, ne, kamaráde? Já bych řekl, že jsi šťastný teďkonc. Ten nejšťastnější člověk na světě. Tady něco? Jauweiss. Je tady Jauweiss, no. A myslím z téhle základny pryč, to je nejhorší základna v téhle hře. A ještě se sem určitě minimálně jednou vrátím. A vypadá to, že už jsou tu jenom ty buzárdi. Což je jakože dobrý, no. Daj. No jo, porád, pane bože. Můžete někdo letět rovně, někdo z vás? Bych se do vás mohl trefit třeba někdy. Ty ses mi tam dobře zaseknul, kámo. Ještě se do tebe občas trefit. Jo, občas se trefím. No tak už chcípni. Kolik potřebuješ ještě ran? Oh yeah, 486 expů. Jo, oni spadli z toho buzárda, já už jsem si myslel, že vyšli další ven. Vy jste přežili ten výbuch. Dobře. A tady ten výbuch z mojí zbraně nepřežijete, tak teď ještě tady ten kamarád. A budu mít všechno za sebou, doufám už. No tak! Do něj se tref, pane bože, to snad není možný. Oni jsou badass, aha, tak proto je to s nima takovýhle těžký. To je akorát jsou otravný tady, ty fakt, že jo? Uhoř! Uhoř ti říkám. Moc frajer nepomáhá s tou sniperovkou teď. Kde je? Teďkon jsi mi zmizel před očima, no. Jsi myslel. Kdybych tě mohl zabít tou brokovnicí, tyjo. Nemůžu. No už bude skoro po tobě. Dělej! Ne! Už umři! Yes, bude po tobě! Já! Badass buzár, ty po něm konečně všechno by tady mělo být vyčištěný. Toto trvalo, ty brďo. Teď to má základna. Jednou jsem tady chcípnul, protože jsem to nečekal. Slyšel jsem zase buzárda nebo co už, prosím, ne. A to není BDS, tak to je v pohodě. BDS buzárd by mě trošku naštval, tohle je v klidu. A ty penízky vidím, nemyslíte si, že ne? Nechceš se už uklidnit, kámo? Proč si myslíš, že jsi lepší než ty, co před chvilkou umřeli, co? Proč? Ptám se, protože nejsi. Nice. You are dead, my friend. Tak a teď odsud mizím. Teď odsud na dobro mizím. Každopádně, podívám se jenom. Natáčíme už 43 minut, pane bože, já to dneska chci stihnout vydat. Videa jsem se do toho nějak moc dostal. Ach, to chci dneska vydat 3 videa, pane bože, to snad není možný se mnou. No ok, já bych teda tady to video ukončil. Ještě tu zabijeme pár kidů. A my se uvidíme příště u dalšího Borderlands 25,5. Takže se mějte. Ještě chci zabít tebe, kamaráde. Jsi ještě snad otravnější než ten buzárd, ne? Tohle není možný. Co se to dneska děje tady v tom Borderlands? Tak jdeš proti mě, nebo jak? Screw it. Já šli legraci. No, ani to nebolelo. Měl jsi to hned za sebou.
A příště doděláme tady ten úkol, který teď děláme, doufám. A my se uvidíme teda příště. Už jsem to řekl tisíckrát, co? Mějte se jak chcete, lidi. A pokud právě tedy jdete spát, tak dobrou noc. A on nám řekl adios.